stated that Robert Johnson's songs are, quote, the bedrock upon which modern blues and rock and roll... Cože? 8 hodin? Aha, už jsou 2 hodiny pryč. Jo, 2 hoďky? Jo, tak si pospíšíme. Okultní symboly, které hodně uvidíte v hudbě. Paroháč, nebo Satan, pozdrav Satana. Tohle hodně lidi používají jako OK. Jenomže pro okultismus tohle není OK. Tohle je 666. Tohle je 6, 3 prsty k tomu, 3x6. Tohle je taky 6. Myslím, že v hebrejštině je V6, 6, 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
černá bílá barva, to je jako yin yang, dobro a zlo se navzájem doplňují, pěticípá hvězda se používá v čarodějnictví, je to silný zaklínací symbol, rohy té hvězdy znázorňují, roh nahoru je, znázorňuje ducha a ty zbylý čtyři rohy znázorňují země, vzduch, oheň a vodu. A čarodějnice, když čarují, tak vstupují do té pěticípí hvězdy, do kruhu a tam komunikují s démony. Takzvaná Davidova hvězda není žádná Davidova hvězda, to je okultní, jeden z nejmocnějších okultních symbolů, kde zase okultista, který je opravdu okultista a hraje si na to, komunikuje s démony. Pyramida a úplně to poslední je to oko boha Hóra v trojúhelníku. S tím se setkáváme nejvíc v hudebním průmyslu. Tady je Christina Aguilera, Not Myself Tonight, Rihanna s rohama, Lady Gaga, která měla nedávno, obšťastnila Prahu velkou kulturní jaksi událostí a všichni Češi tam museli být, jo, aby se něco poučili od ní. Jako parodie na ďábla. Shakira jako čarodejnice v pěticípí hvězdě křišťálovou koulí. Tady ten obrázek vpravo je úplně otřesný pro znalce okultismu, protože tam je těch symbolů hodně, už jenom se s tímhle zabývat, to by bylo zase na 10 dalších minut. V každém případě jsou tam dvě panenky, je tam nůž, který ukazuje na genitálie panenky, to znamená znásilnění v dětství, je tam v rohu je pěticípá hvězda, která tam není vidět celá, na špičce jsou svíčky, to je přesně, co dělá čarodějnice, vzadu je černá kočka a tak dále. Britney Spears jako Ježíš Kristus, Britney Spears s hadem jako Westfálka, Lady Gaga jako Baphomet, jako dole, tak i nahoře, stejné posunky ukazují Lady Gaga tady dole jako slunce. Všimněte si toho, co má na oku. To je to vyškráblý oko boha Hóra, o kterém jsme mluvili. Lady Gaga jako Anubis, Britney Spears s hadem jako přívěškem, Marilyn Manson, Blesk samozřejmě není v okultismu symbol vysokého napětí, ale je to symbol. Viděl jsem padat satana jako blesk z nebes, říká Kristus, čili je to symbol Lucifera. Lady Gaga na CDčku má ty samý symboly. Tohle je symbol šestky, to není žádný OK. Jak se mi snažil jeden bratr vysvětlit, anebo se mi taky snažil vysvětlit, že je jedno, jak symboly interpretujeme. Jo? Mně už pak nenapadlo mu říct při poslední přednášce, že ať si teda dá na tričko hákový kříž a když ho lidi oslovějí, tak ať jim odpoví, že to je jenom otázka interpretace. Jo? Prostě to není otázka interpretace. Já si nemůžu dát na tričko hákový kříž, jestliže se s tím nestotožňuju. A já nemůžu říkat, no víš, pro mě ale hákový kříž není to, co je pro tebe hákový kříž. Jako to je nesmysl, jo. Já můžu říkat, pro mě je to OK, ale každý okultista řekne, ty nevíš, o čem mluvíš, tohle není OK, to je 6. 6, 6, 6 a hotovo. A všichni to dělají. Lady Gaga, T-Pain,
Beatles, John Lennon dokonce dělá Satanův pozdrav, dokonce Bill Clinton nám tady ukazuje ne OK, ale 666, Beyoncé si dává komický prsty na oči, jo, to je šestka ještě na voku Boha Hora. A tady se koukneme, Katy Perry, říká vám něco Katy Perry? Jasně říká, že prodala svoji duši ďáblu, já chci, abyste to slyšeli, informací je moc. Budu se snažit to urychlit. Slyšeli jste to? I sold my soul to the devil, říká Katy Perry. A tady vidíme vševidoucí oko Boha Hora na dolarový bankovce zezadu, pyramida Anuit Koeptis, Novus Ordo Seclorum, nový světový řád, Anuit Koeptis, náš podnik byl korunován úspěchem, je tam pyramida a je tam ten trojúhelník s okem. Je zajímavý, že Madonna v tom filmu, teď zoufale hledám Zuzanu, nebo tak nějak se jmenoval, má na mikině ten samej symbol, to je asi náhoda. A tady, přátelé, aby to jo bylo jasný, ještě mi navrhla jedna mladá dívka z minulé přednášky, mi navrhla to, že asi se jí nelíbilo, že jsem ukázal obrázek s Tomem Cruisem, že dělá tohle, tak mi navrhla řešení a řekla, víš, týhle fotce nevěřím, já myslím, že to bylo takhle, jakože mával, jo, a že teď zrovna udělali fotku. Tak já jsem se pojistil, dneska jsem se pojistil, ale dal jsem tam jinýho Toma Cruisa, kde už se to nedá interpretovat jako halo. A k tý se dostaneme teprv? Tady je záběr, je to špatný, nekvalitní video, ale je to záběr z rituálu bohyně Astarte v dnešní době. Aha, to jsem asi tam dal jenom fotku. Jo, to byla jenom fotka. Já mám ještě video z toho. Takže vidíte, že ta velekněžka, tam, co tam jasně dělá za symbol, jo? Ještě jednou. A co tady dělá Beyoncé se svým manželem Jay-Z, který má na tričku úžasnou lebku a hnáty? Co dělá Jay-Z a co dělá Beyoncé dole? Hrajou si? Nebo je to náhoda? Dívejte se na to, přátelé. Tady jsou plakáty, pyramida, slunce, uctívání Boha slunce. Že? Tady jsem dal pár obrázků mimo přednášku o hudbě, jenom abyste si všimli, že jak oblíbené jsou pyramidy, že? A dokonce AOL, ten gigant telekomunikace, má pyramidu s okem. A tady nějaká firma z Izraelu, a nově vystavěné město v Kazachstánu, hlavní město Kazachstánu, má taky zajímavý název, jmenuje se, teď mi to uniklo, no možná si vzpomenu, ale v každém případě mají zajímavé budovy. A Astana, už jsem si vzpomněl, to město se jmenuje Astana. A kdybyste věděli něco o okultismu, tak byste pochopili, že oni říkají věci ze zadu a ze předu a mixujou si písmenka, aby maskovali, co se nemá vědět, jestli je to Astana, nebo jestli je to Satana, a Satan může být Satan a Satana, oni mixujou mužský, ženský, všechno dohromady, jo, a je tam spousta pyramid s vševidoucím okem. A co dělá tady náš přítel Sarkozy? Ale to budeme řešit třeba v jiný přednášce o politice. V každém případě tady zase dole to město Astana, tam je ten parlament a u toho jsou takové dvě věže. A když se podíváme úplně dolů, tak vidíme zednářský takové znázornění jejich víry. Jsou to vždycky dva sloupy. Dva sloupy symbolizují vstup do cesty osvícení, jsou tam schody, které převzali z Bible, Jakobův sen, jak anděle sestupují po schodech, a vidíte tam šachovnici, černá, bílá, to jsou zednářské symboly, které používají skoro všichni
interpreti moderní populární hudby používají tyto systémy. Pak jsem tady dal ještě Batmana s pozdravem Satana, že? Dal jsem tam Vodafone, 6, asi to bude náhoda, že prodávají 3 telefony vedle sebe a v bílým jsou ty ceny 0, že jo? A že to je všechno 666. A vpravo dole je asi náhoda, že konečný číslo je 999999, jenomže když se to obrátí, tak je to 666, 666, to oni takhle fungují. Oko Boha Hora, Beyoncé, zakrývají si pořád jedno oko. Normální člověk se ptá, proč na všech těch CDčkách je jenom jedno oko. Jo, ať už je to Marilyn Manson, ať už je to Alan Parson, ať už je to Madonna. Ještě jsem chtěl říct, že syn nebo děti faraona, teď nevím, jestli to byly jenom děti, nebo jeden syn, když byli mladí, tak měli jednu kadeř z vlasů přes jedno oko. Zakrývali si prostě jedno oko. A to byl symbol zasvěcení Bohu Hórovi. A na všech těch CDčkách uvidíte, že jedno oko je buď to zakrytý, anebo nějakým způsobem znetvořený. Namalovaný, s bleskem na tom, nebo nějak. Jo? Tady je Shakira vpravo, Madonna, to jsou všechno CDčka, kde je ty fotky, nebo ty kavas, ty obaly, kde vidíte to jedno oko, je vždycky nějaký jinak. Dokonce i Celine Dion, že by byla v systému, určitě je v systému, protože je úspěšná, Kylie Minogue, David Bowie, Ringo Starr, všichni si hrajou s očima, tady je Madonna na kříži a zase oči. Já to rychle proběhnu. Tady tu fotku, to je ten Tom Cruise, který mi ta slečna řekla, že, nebo sestra řekla, že asi jenom mával. Jo? A já jsem tam teď dal tohle. Zase mával, OK. Tak já si pojedu domů teda už. Tady je Lady Gaga s bleskem přes oko, že? Tady je Shakira se zajímavým náhrdelníkem oka, že? Oko Boha Hora. Všichni jsou součástí systému, přátelé. To je neoddiskutovatelný. Blesk, symbol Lucifera přes oko. CBS News, jedna z nejmocnějších televizních stanic, má v symbolu oko Boha Hora, to je asi náhoda. A tady to dole je zomba video, o s tečkou, kroužek s tečkou, v Egyptě byl symbol slunce a tady je to jako slunce a ještě oko, a to je firma, která, kde dělá hudbu Britney Spears. A teď bych vám rád spustil video, aby... Tady už se to nedá odiskutovat, jo? Zatím by se třeba dalo říct, že hodač si vymýšlí, ale tady máte jasný důkaz. Tady on vysvětluje, že ono je to ještě komplikovanější, ten okultismus. Já nechci být expertem na okultismus, přátelé. Mě to v podstatě nezajímá, já v tom mám pro sebe jasno, akorát mě okolnosti trošku nutěj, ale je to strašně komplikovaný a různý ty pohyby těma rukama, který pak uvidíte při koncertech Beyoncé, ještě dneska, jestli ještě vydržíte teda, tak vidíte, že oni to používají a on tady říká, že to je bohyně měsíce, Satan, že jo, Manus Cornuto a tak dále. A teď se podívejte, na jakých je to sochách. Dávnověku, jo, to jsou archeologické jaksi nálezy. Tady je to v Asii, ty samý pohyby rukou, nebo teda ty samý symboly.